Vítám vás u další kávičky s bleskem, abychom si připomněli, co mě zaujalo z uplynulých událostí. Tak hned v neděli to byl hlavní titulek. Lounová zpívala armádě za 108 tisíc korun za hodinu. Jenom, to jak znám ostatní zpěváky, tak ti si účtují za hodinu víc. A jestli teda z toho platila i kapelu, jakože tam s kapelou byla, vizážistu, zvukaře, dopravu, management, no já vám řeknu, že kdyby zaspívala z half playbacku pár písniček na jakékoliv svatbě nebo na dědinském plese, tak dostane víc. Jo. Mě teda mnohem víc než ta suma těch 108 tisíc zaujalo zdůvodnění celé akce. Ukažme si citát mluvčí generálního štábu Vlastimily Cyprisové, který ze sebe vyloudila pro redakci Blesku. Vystoupení se konalo ve prospěch mezinárodních jednotek mnohonárodního uskupení na Slovensku z důvodu primární prevence rizikového chování osob vyslaných do zahraničních operací. Já jsem to četla třikrát, abych jednou pochopila, o čem to je. A pak jsem zjistila, že vlastně zpěv Lounové zabrání rizikovému chování vojáků vracejících se zahraničních misí. Jak? No, tak to při pomyšlení možná na její vnady, takový jako agresivní voják zažene své agresivní deprese, jo, a při zpěvu Lounové oplodní manželku nebo si koupí nafukovací panu, jo. Já teda se přiznám, že jsem si myslela, že nic nepřekoná blbost, kterou v Prima Party řekl ministr spravedlnosti Blažek, když zdůvodňoval nesmysl navržený Stanjurou a podporovaný Bendou, aby se hazard a loterie přeřadili do nižší DPH. Blažek teda napřed řekl, že hazardu vůbec nerozumí, což ani nemusel říkat, to bylo jasně vidět. Ale že mu to zdůvodnili takto. Bylo mě vysvětlováno i některými skupinami z neziskového sektoru, že vlastně tady nejde jenom o tu část ekonomickou, ale o to, a teď to říká vlastními slovy absolutního laika, že v zásadě nižší zdanění u některých věcí povede k tomu, že klesne závislost u těch jiných. Já nedokážu jinak říct. Tady ten argument není ekonomický. No tak to je vysvětlení, co? To je jako kdyby scenárista Kolečko řekl své manželce Anetě, že teda s Nesvačilovou zase čeká další dítě, ale že to nebyla nevěra. Že si jenom potřeboval připomenout, jaké to s ní bylo, aby na ní mohl lépe zapomenout. Jo? No asi nejlépe tenhle výrok ohodnotil Radek Vondráček. Něco takového v současné době si nedokážu vůbec představit, že by příčetný člověk navrhoval. Taky nikdo neřekl, že navrhovatel nižšího zdanění hazardu byl příčetný. Jo, ale možná byl jenom zlobovaný. Marta Kubišová trpí dermatologickým problémem. Pomohl by jí penicilin, který stále není. Já teda nevím, ale já si pamatuju, jak na přelomu roku ministr zdravotnictví Válek sliboval, že v březnu bude antibiotik dostatek. Pak to teda jako přesunul na prázdniny, bohužel neřekl na které, jo. A nedávno paní Pekarová z Tajvanu tvrdila, že tam zajistila dodávky antibiotika pořád nic, takže nakonec asi pan ministr zdravotnictví Válek doporučí Martě Kubišové, aby si šla někde do sklepa se škrábnou ze stěny plíseň, protože to je nejlevnější náhrada penicilinu. Pojďme dál. Ministr Válek vymyslel další neuvěřitelný recept, jak vyřešit chybějící léky. Zavést něco jako takový jako přídělový systém, že byste v lékárně nedostali celé balení, ale pouze tolik tabletek, kolik vám předepsal lékař na ty dny, jo? Takže když potom přijete domů, jako já třeba mi někdy vyklouzne, jo, jedna tabletka, tak pěkně na čtyři a budete hledat, pod kterou skřínce vám prášek zakutálel. Není mi jasné, co se bude dělat, když někdy jako předepíše doktor půlku tabletky. To se možná bude čekat, až přijde další se stejným receptem a stejnou půlku a tu půlku budou si muset rozdělit a v lékárně sníst. Jo. Naštěstí asi se to teda neuskuteční, protože lékárníci proti tomu brojí, protože tvrdí, že by museli přijat další pracovní síly na odečítání tabletek. Já si nedovedu představit ty fronty, které by tam vznikly. Teď se tam každý vykecává a ještě by čekal pak na odečtení prášku.
Pojďme dál. Pavel Vítek si ve slaměném klobouku spletl hodnosti. Poručíka nazval generálem, co mohlo vypadat jako narážka na prezidenta generála Pavla. Já jsem tam postřehla jistou takovou narážku na pana generála. Jak jako narážku na pana generála? Z poručíka byl najednou na chvilinku, na pikosekundu generál, ale neušlo mi to. Ano, tak já se v těch hodnostech tak úplně nevyznám, stejně jako občas baronku nazvu hraběnkou, ale já myslím, že to se časem ohraje, ona si to sedne. No, já jsem jednou byla svědkem situace, kdy na jedné hradní recepci, na které Karel Schwarzenberg zase spal na stole, tak šli kolem takový dva a říkají, a je náš hrábě už je zase v limbu. Schwarzenberg se vymrštil a povídá, kníže vole, a spal dál. Tak a ještě poslední událost. Miroslav Kalousek v Otázka Václava Moravce řekl, kde by on šetřil peníze. A bylo to i v Blesku. Mezi jinými prohlásil. A pak bych naprosto nemilosrdně zrušil a škrtl 500 za každému důchodci, za každé nejenom vychované, ale i nevychované dítě. To je 20 miliard. No, moji téměř století rodiče také pobírají 500 korun za to, že vychovali mě. A já jsem byla minule u své matky a máti se mě zeptala, ty dostáváš taky 500 korun na svého syna? Já říkám, no, dostávám. Ty hele, ale já jsem ti pomáhala s výchovou, neměla bys mi dávat aspoň 300? Tak se mějte a příští týden u Kávičky s Bleskem zase ahoj.